Na zdárek, lidičky, jmenuji je Revy a já vás vítám u dalšího dílu našeho let's playe ze hry Rimworld. Tak, v minulém díle jsme to sice moc neudělali, ale i tak jsme něco stihli. Udělali jsme si tady tu krásnou místnost, dokonce jsme ji celou i položili podlahu, takže tady máme takovou technickou místnost. Máme tady reky na uh, zbraně, kam budeme dávat zbraně. Máme tady research table, máme tady komunikační konzoly. A to je asi tak všechno. Pak jsme udělali všude možně podlahy. Tady myslím, že podlaha nebyla. Udělali jsme tady ten druhý mrazák, aby jsme měli něco taky trošičku blíž. Tak a máme tady research, máme ten, tady ten briefing, co jsme dělali v minulém díle. Takže od teď už můžeme konečně, konečně můžeme vyrábět pivo, což je vážně super. Uděláme tady z toho kolonii plnou alkoholiků. Takže teď ještě uděláme tady to, jo. Gun cooling, to je docela dost podstatná věc. Je to sice malý update, nebo prostě malý vylepšení, ale hodí se to. Je to vlastně chlazení turetů. Ono je to úplně jakoby nechladí, ale ten výzkum zapřížení to, že místo tří kulek, pokud byste dávali někdy pozor a koukali se jak střílí, tak turety od začátku hry střílí pouze tři kulky za tu salvu a pak musí chvilku čekat. Tak místo tří kulek ty tarety vystřelíte čtyři kulky. Tím pádem tady máte vlastně o jeden taret navíc, když to tak vezmeme. Máme tady tři tarety, tedy každý střel tři kulky, teď bude každý střel čtyři kulky, tím pádem máme tady tři nové kulky, takže nový, takže vlastně nový taret. Takže tak, a dáme sem tak ještě ten, co nám teď zničili ty vlci. Jo, a to jsem ještě chtěl říct. Někdo mi psal, že je tady uh, ocelová past na medvěda nebo něco takového. Jo, to tady je, to je od nového updateu, respektive už je to tady asi tak. Uh, čtyři měsíce, já jsem to zkoušel jenom jednou. Potom, co mi umřel vesničan, protože mi na ní šlápnul, protože je to absolutní idiot, nebo já nevím co, tak po té zkušenosti jsem si řekl, že OK, zajímavá věc, ale používat to rozhodně nebudu. <laughs> protože ono by bylo super jít a bylo by super, kdyby kolonisti byli tak chytří, aby prostě... <coughs> Foj, sucho v krku. Musím se napít. Ne. Fui. Aby prostě. Tak. Ještě chvilku počkáme. No, dobře, teď už to bude snad v pohodě. Aby prostě byli dostatečně chytří na to, aby prostě tu past nějak obešli, nebo já myslím, že ta past se dá přejít i bez toho, aniž byste ji spustili. Prostě natáhnete nohu a uděláte hop, ale ne, prostě ten chlapec přímo na tu past skočil. Tím pádem mu to useklo nohu, takže byl mrtvej, teda víceméně, protože zbylou dobu toho, co jsem hrál, tak strávil na posteli a nemohl se hnout, protože měl z nohy. Takže vlastně docela super. Je to docela hodně užitečný, no, jako velmi užitečný to je. Hmm. Teda zatím to nebudeme používat. Možná bychom to mohli zkusit použít, dát je třeba sem, ale jelikož stojí taky docela dost železa, jako ne asi úplně mega hodně, ale 50 je dost, 50 je docela dost, tak jako nemůžeme zaplnit celou tady tu řadu tím železem, jako. Stále by nás to asi fakt hodně, hodně materiálu. Tak, ještě teď v oskrinu, když jsem chvilku hrál, tak mi napadla taková věc, že bychom si tady postavili jakýsi obchvat. A to je vlastně takovou cestu, kterou by ty kolonisti mohli odsud chodit sem a nemuseli by nosit špínu skrz tady naší krásnou čistou kolonii a bylo by to rychlejší samozřejmě. Takže napadlo mě, že bychom to udělali tady, jenom tady je takový problém, že prostě je to blízko tohodle a uh, kdybychom kdyby jsme chtěli expandovat, tak to asi moc nepůjde a proto mě napadlo, že bychom mohli nějakým způsobem tady to ještě za, za, za pak po případě tady udělat ještě třeba nějaký, nějaký ještě obytný prostory a tak a tady prostě tu cestu uděláme tak, aby jsme tady mohli chodit. Takže asi to dáme vykopat, asi to bude takový větší projekt, protože to nebude úplně malinký, takže to bude potřebovat asi tak pět bloků, páně, to je hodně. No to je fakt dost, tohle ti, pryč. Eclipse, super, zatmění, to nás nezajímá. A Bulk Goods Trader. Tak dobře, co kdybychom to udělali tady? Uvidíme, tak schválně. Schválně, schválně. Když to uděláme tři bloky široký, jo, když to tak vlastně vezmete, tak když to bude tři bloky široký a z toho dvě budou zdi, že jo, protože musíme to udělat, aby tam byla zeď, nebo nemusíme, ale já to mám takrát, tak potřebujeme vlastně pět bloků širokou udělat takhle tu cestu. A to už je docela dost, jako no. No, tak to už bude vypadat zajímavě, tady to. To bude vypadat velmi zajímavě. Tak a tady taky pět bloků. Super, tak. OK, no, takhle by ta cesta mohla nějak vypadat. A máme tady hromadu místa ještě, kde můžeme stavět. A jediná nevýhoda je ta, že do té do cesty bych chtěl nasekat třeba 10 taretů, protože vlastně nám to úplně odobrní tady tu naší krásnou zahradu. Jo, takže vlastně musíme sem dát hodně taretů ideálně dál od sebe, aby prostě oni je nemohli nějakým způsobem zničit, zničit všechny naraz. A pak ještě samozřejmě, kdyby náhodou je napadlo, že by se se mohli prokopat tak, aby to zase odradilo ty tarety od toho. Takže asi tak. Takže to by bylo. Tady máme další plán, který budeme tady kopat, takhle. Jinak tady kolonie je, zdá se, víceméně ty části, které už teda, ty, ty části, které už teda máme vlastně jakoby postavené, tak ty už jsou kompletně rodělané, což mě teda těší. Máme tady ten food dispenser, ten zatím vypneme teda. Není potřeba ho zatím plnit. Můžeme tohleto berries paste uh, <coughs> settings, to nás nezajímá. To nás nezajímá. Cargo tak co tady máme? Máme tady jo, syntetická vláknina, tkanina nebo co, tak to se možná vezmem. po tady máme návštěvníky a Exotics Good Trader, což nás teda nezajímá, protože my stejně nemáme dost peněz na to, aby jsme mohli něco prodávat. Ale možná se můžeme podívat, za kolik by to vlastně ne, ne, ne. My potřebujeme někoho, kdo by vykupoval suroviny. A to je co? Industrial Goods Trader, jo? No? Ale toho jsme tady taky neviděli, jak je rok dlouhý, takže uvidíme, no. Uvidíme, jak to bude. Tak, tady je tma. To se mi nelíbí. Babička se kouká na hvězdy v dešti. Tak to musí mít úplně krásný pokoukání. Tak, a co ty baterie? Proč nám to tady furt klesá? tady byl totiž přerušený proud, protože tady byl oheň a jak to tak vypadá, tak už je ale nahozený a mělo by to jít v pohodě. Jo, ono bylo zatmění, tak vlastně asi proto, jasně. Ale jak je vidět, tak baterie to přečkali celkem v pohodě. Zbylo ještě něco málo přes čtvrtku, takže fajn. Takže myslím, že zátěžový test, který teď proběhl, proběhl úspěšně, což je super. Tak, dobře, dobře. Tak, a ten research tady se dál praktikuje, jo, to je super. Tak a všichni by měli být spokojení, což je super. Kdo to je vařič, kuchař? Repair, grow, mine, kuch, kde je kuch? Tady. Jediný? Má 13 z 20, to je málo. No, mohli bychom zkusit udělat nějaký to, aby to byl fine meal. Co je potřeba na fine meal? Meat a vegetarian, OK. Meat, OK, jaký, jaký maso? Počka, počkat, počkat. Ok, human smít ne, to fakt nechceme jako, které ani nemáme, ale dobře, takže prosím dělej tady teď simple meal do, do until you have, uh, očka, uděláme jich víc, proč ne, dokud jich nemáme třeba deset, jo, to by mohlo stačit, toho masa zase není tolik, takže, <kly> takže to vlastně nebude tak pálit, ale každopádně bude to, tak fajn, dáme ho nahoru, tak, super. Tak, tím pádem teď budeme mít i druhý jídlo, takže máme takový rozmanitější jídelníček a to by jim mohlo trošičku tu náladu zase zvednout, což je přesně to, co my potřebujeme, protože spokojený vesničan, tak to je uh, spokojený vesničan. Tak, <laughs> dobře, uh, jak to, že nám tady nikdo nic nesází, rostou nám tady xyary gumy, rostou nám tempem 127% rychlosti růstu, což je super, nádhera. 25 stupňů je tady krásný, příjemných. A nikdo jiný nám nekope, a to, že nikdo nekope. Tady to železo ještě musíme dát pryč. Já ho tady prostě nechci. Já ho chci někde v klídku tady. Tak, research screen, super. A co ráme dělat teď? Tak teď můžeme dát dělat... Hospital, hospital bed je docela zajímavá věc, ale zatím není potřeba asi. tohle to asi ne, kolor, tady ne, kremace. stone cutting, tak, dobře vyhovím vám, teď budeme dělat ten stone cutting, uděláme si tady pak nějaký baráček na, na, kameny a budeme dělat krásný kameny a budeme pak prodávat nebo je budeme používat jako stavební prvky našich nových zdí, které budeme spevňovat. Chtěl bych tam dělat třeba pět vrstev ještě těch kamenů, aby to bylo fakt jako hodně pevný, aby přes to se prostě jen tak rychle nedostali, což bude snad, snad to pomůže. Tak, snad to pomůže. A tady už se nám taky trošku těžilo, jak vidím, Nicméně jako nic moc. Nic moc. A počkat co tady? Aha, my tady máme dva ty stoly, tak to hledám ještě pryč. Já ho tady nechci, já to tady mi chci hezky čistý. A sem pak budeme moc dát ještě třeba další pokoje. Takhle to rozvrstvíme. Bude tady hromada pokojů, všude možně. Sice by tady bylo hezký mít hodně pokojů, ale mít taky dost těch lidí, kteří ty budou ty pokoje obývat, by bylo taky fajn jako. Nebylo by to vůbec na škodu. Tak. Můžeme si udělat armchair, BroadSkin. My nemáme BroadSkin. Co máme my? My máme, my máme něco jiného. Co je tady to? Uh, volven. Jo, vlčí. Tak jo. To je tohle to myslím, jo. Je to ono. Můžeme si tady udělat krásný sedací kout. Jasně, dáme si sem telinu. Budeme koukat na telinu. Proč ne? Budeme koukat na telinu všichni. Uh, dáme je jednu sem. Máme jich jenom 100. Sto? Jenom stovku. Dáme si to takhle hezký křeslo. Takhle sedací kouci uděláme. Tak. A telinu dáme. Dáme pryč telinu. A dáme ji sem pak, aby byla hezky takhle namířená na ně. Tak to je zkrat. A jejda. Tak tohle se nepodařilo teda toto. <coughs> Fuj. Furtně trápí ještě kašel. Je to docela nepříjemný, babička právě chytla. Super. Nádhera. Uh, tohle to není fajn, tohle to není vážně fajn. Docela škoda, že nám to tady docela, no, ono to prostě není, není to možné, jak, hele, co kdyby si uhasil ty trdlo. Nejde to? Jak to, že nemůžeš uhasit? Ty neumíš, fa fa, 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 firefight umíte všichni, tak co je? Dobře, už se uhasila sama. Prostě nemůžeme jakýmkoliv způsobem, uh, další oheň, děláte si srandu. Uh, co se děje? Baterie nám dochází, Až tak? No jo, vlastně on byl zkrat, takže všechny baterie byly vyskratovány. Tím pádem se naše energie se 100% ponořila k nule, prakticky během okamžiku. Což teda vážně není fajn, ale super. no. Elk high, c, Elkhide, C, Elk. Super, dešť, to se nám právě hodilo. Takže postavíme nový geotermální generátor, jak jinak. Zapláceme dalších 450 surovin, které nemáme, by the way. A no to je přesně to, co chceme přece. Tak, a tady se nám jakože něco dělá, ale asi nedělá, jo, někdo tady těží. Někdo tady těží a těží jich tady hrozně málo. Tak co kdyby si třeba ty taky těžil? Co? Co ty na to? Ne, oni radši budou spát a nebudou nic dělat. OK, OK. Vlastně teď my tady můžeme užít hledat, že jo, třeba. No minus 10 stupňů, super, tak ta baterie se pomaličku nabíjí. Opravdu no, docela rychle jako no, ale tak je tak to není úplně ideální. Není to vůbec ideální, dámy a pánové. Mohlo by to být daleko lepší. Tak, hele, už se tady dělá simple meal, teda krásný, fine meal. A ingredience je varmit tedy maso z vlka. Monkey meat, páni, to je nějaký gurmán. Monkey meat, což je vlastně maso z opice. A pak ještě berries, což jsou vlastně bobule, nebo borůvky, nebo jahody, já nevím, co to je. Strawberry jsou jahody, že jo? Už si to konečně pamatuju. Tak, super, a co teď? Co teď, co teď, teď, teď dáme třeba carpet making... ne, to ne. Hospital bed, dobře. Hospital bed. Taky velmi užitečná věc, je to prostě nemocniční postel. Všichni jste je viděli, jsou tam takový ty různý tlačítka, že si můžete pípnout a ona vás to nadopuje morfiem, abyste prostě usnuli, nebo abyste prostě nic necítili. A nebo třeba můžete pípnout, aby vám se přinesla kafe, což by asi třeba neudělala, ale můžete to zkusit. Takže tohle přesně je hospital bed. Dylá užitečná věc a daleko rychleji zraní váš kolonista uzdraví, což je vlastně hlavní důvod, proč teď ten výzkum provádíme. Tak, nejde se nám krásně papá, krásně nám papá, to je super. Proč se někdo nepapá tady? Tady papá hrozně málo lidí, to je jídelna a nikdo sem nechodí. Proč nechodíte jíst do jídelny, dámy a pánové? Hm? Ale jo, pomaličku, ale jistě se blížíme k tomu, co potřebujeme. Takže fajn. Všichni se tady hezky nají. A železo, to je přesně to, co potřebujeme a docela blízko, takže fajn, super, super, nádhera. tady taky něco, tady je tady je železo, tady je stříbro, penízky, penízky, to by se nám hodilo teď. OK, tak tohle to je, tohle je, no, to je odsuť, jo, je to odsuť, jo, myslím, že to je odsuť, ale ono se to jakýmsi způsobem ničí na tom dešti. Jo, tak to dává docela smysl, jako no, dává to smysl, takže co kdyby tady se pokusili nějak to jako uklidit, no, co kdybychom tady dali pryč, že se můžou dávat klod? Tak co třeba, kde to je? Silver? Appeal Ne, tady ne. Tak co? texture, klod, tady, super. Tak teď. foj <coughs> No, tak teď ten klod bude prostě pryč, všechen. Bo respektive dáme ho někam, kde se nemůže skazit. Tak, to ta syntetická tkanina se nám taky trošičku kazí. No. Byla by škoda o to přijít, proč bychom to měli přicházet, že jo? Tak, co kdybychom tady udělali nějaký skladiště, takhle ještě mezi skladiště, třeba. Třeba právě na ten klot. Ale nejdřív musíme udělat tady tu velkou cestu. Musíme udělat tu cestu, aby jsme vůbec měli jako nějaký ten průchod tady, že jo? Tak. Uh, goods Trader, goods Trader, to nás teď vůbec nezajímá. Ver, ale i tak se podívej, co tady nabízí. Tak, co nabízíš, chlapče? Můžeme ti prodat Brad Skin, tak jo, prodáme to všechno, za 13 goldů, páni, nebo stříbra dokonce. Wow, to jsme si vydělali teď. To jsme si vydělali, jsme v balíku. Tak, 0,1, tak to se asi prodávat moc nebude. Deerhide, to ne. O ocel ne. No, tohle se dá dobře prodat, tak to prodáme za 104, no dobře, tak to jsme si moc nevydělali, ale co se dá dělat? A můžeme prodat i tohle. Tak to třeba taky prodáme. No a nic víc tady není. Nic víc tady není, takže except tohle můžeme zrušit, protože protože už prostě tu látku nemáme, už jsme ji prodali. Tak. Za to máme nějaké stříbro. Proč je vedle toho? To nevadí, oni ho za chvilku přesunou určitě. Tak, super, tady se nám krásně kope. Z druhé strany taky. Tak to bude super třeba se úplně se potkají a najdou tam nějakou mimozemskou základnu. Escape pod, yes! Nový kolonista, prosím, ať je to někdo. Crafting 13, o, tak toho chceme. Toho chceme. <koh> Hned. Hned někdo, třeba ty. Hned, prosím ho vem. A capture. Tak, konečně, snad. Snad, když spadnu z vesmíru, tak bude ochotný se k nám přidat. Prosím, Jinak ji budeme muset prodat, a to nechcem. To by rozhodně nebylo ideální. Tak. Takže ho dáme hezky sem, hezky se o něj budeme starat, doufejme. Tak a, tohle je fakt furt problém. Tady se ještě furt ta elektřina nějakým způsobem nespamatovala. Ne. Stále to tady je takové docela pofidérní. Tak dobře, dobře, dobře. Tak a ty? A prisoner, 50%, no, nádhera. Chat and Recruit. Za chvilku budeš v našich uh, rukách. Jak se jmenuješ? Kdo jseš? Jak se jmenuješ? A odkud pocházíš? Další holka, její 57... <coughs> Fuj. Její 57 let. Je to Satu Queenie, tedy princeznička Mitu Sumí, nebo co? tu sumím. Každopádně je dobrá v social, což je super, může pomáhat při nyní rekrutování. Dále je to docela dost borec při vytváření různých uměleckých předmětů, takže krása a je to další, jo, má 10 bodů u research, což je vlastně polovina z maximálního počtu, což je super. Tak a ty byla odklikná, protože 13 nás nezajímáš teď. Takže železo se nám tady krásně těží. Uvidíme, jaká bude šance. 34, pro... 34%, tím pádem třetinová šance, že je rekrutujeme. Já myslím, že tohle to je absolutně jasný nový člen naší kolonie. Super. Super, super, tak, nádhera. Jediné, co mi vadí, tak to je to, že mi tady prostě ta energie nestačí. Chápete to? Tolik tady toho máme a i tak nám to nestačí. A vlastně jako tolik toho není, když se tak vezmeš, jo. Počkejte, já se musím vážně podívat, jestli tady není ještě nějaký problém. Tady to propojený je. To pro, pro, propojený je vše, všechno je propojený, tady je dokonce oheň, super, no nádhera, nádhera, tady je dokonce oheň a prostě všechno je napojený, ale i tak energie prostě ne a ne, Prostě její nedostatek, to je, to je docela zajímavý. No, schválně. Jde to docela rychle nahoru. Fire. No jasně, to jsme mohli čekat. Už je to u kablíků. A super prší, koukejte na to. Ten déšť tak rychle ty plameny krásně dokáže uhasit. A je to v pohodě. Přesně tak. Ideální by bylo, kdyby tady chytl třeba tenhle hrob. Ne, že bych chtěl teda jako ty mrtvoly ničit, ale vlastně jo, protože by nám to pak ušetřilo hromadu práce s vytvářením nový, nových hrobů. Protože pokud zapálíte hrob, což je docela zajímavé, protože ten, ta mrtvola je pod, pod hlínou, tak ta mrtvola schoří a ten hrob je rázem úplně čistý, nový a připraven k použití, což je docela, docela super. Tak, super, tady to dáme asi vyp... tohle asi vypneme zatím. Dobře, tohle to já teda pomaličku, ale jistě všechno odpojím od elektřiny, a vy budete v prčicích, protože na vás teď někdo zautočí a my umřeme. Tak, ale snad se to nestane, snad ne. Tady je dost toho železa, tak co, už ho někdo, prosím, prosím, postavte někdo ten geotermální generátor, my ho vážně potřebujeme. Asi mě někdo neposlouchá, doufám, že jo. Tak, masičko, se nám tady krásně kazí. Osm fine mílu. Kolik potřebujeme skillu na to, aby jsme dělali simple meal? Teda simple meal. Levish meal. To nevím, ale určitě to zjistíme. Každopádně musíme ještě chvilku vydržet. Tak, ta energie je schválně. Kolik za ten den dokážeme nastřádat? Nemusí být tolik, jako nemáme tady tolik lamp, pane bože. Měli jsme tolik energie, tak krásně jsme to vedli. A najednou prostě blik a nic? To se mi nelíbí, vůbec se mi to nelíbí. Tak, tisíc. A co to je? Aha. Da, 23 Ord. offer safety. Nabídneme ti bezpečí. Kdo seš a co chceš? rovnou pojď rychle k nám. Vůbec se ne, nezatěžují ničím a rovnou zdrhej, protože víme, že na tebe za chvilku někdo začne útočit. A to určitě nechceme. Co míš? Social 11, super. A Growing 7 a Mining 6, super, budeš náš nový otrok. Aha, máme, máme to tady, no jo. Páni, tři sniperovky, tři ostřelovací pušky iron jeden nůž a má dokonce personal shield. Wow, tak tohle to bude opravdu docela sranda. My každopádně ho necháme u sem a začneme tady jako hodně rychle, hodně, opravdu hodně rychle stavět naši obranu. Musíme rychle uh, zburkovat celou ochranu, kde jsou všichni ostatní tady. Děda, má nůž, tebe nechceme. Ver, ty máš pdf, tak ty pojď sem. Tak, to by bylo všechno asi, ne? Nikoho jiného tady nemáme. To je, je nás tady tak málo, kteří jsou prostě schopní bránit naši kolonii. Pouze tři lidi. Děda, čtyři, ne, děda ne. Ver, no a kde je další? Tři. Tady jsou tři, čtyři. Aha, Revi je tady. Revi, ty hlupáku, ty nemáš zbraň? Ako to, že nemáš zbraň? Equip Survivor Rifle Normal. Tak, trošičku to urychlíme. A oni už jsou tady, páni. To máme zpomalený, my to nemůžeme urychlovat. Aha, oni šli po nás tady. No tak to je super. Kam jdeš, ty blbče? Pojď zpátky. Pojď zpátky, revity taky trošičku to urychli. A jejda. Tak jo. Tak jo. Pal! Uteč. Tady, ne, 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 ne. Oni na tebe vystřelí. Ty blbče. O, o, problém, problém. je, možná umřeme teď. Už je docela pozdě. Rychle utíkej. Čo, prčic. Dva ochromený dva je zvládnou, super, oni utíkaj! Livujou, ne, ne livujou, utíkají, a oni střílej, počem, počem. <coughs> pojď sem. Milí je tak, dokud nevystřelí, tak, super. Nádhera, pojď sem, pojď sem. Uh, zvládli jsme to, jo! Zvládli jsme to, rescue, rescue, undraft, uh, capture, Tyho rescue -ni. Wow, tak tohle to bylo teda jako docela, docela ofous, docela dost ofous, máme tady jednu mrtvolu novou zbraň, a vypadá to docela slibně, jakože, hmm, ten jeden teret navíc se hodil teď, byl to jen tak tak, tak, undraft, a co to tady máme, 40 let, 87%, to není tak moc, takže se tě pokusíme najmout, a 50%, tak Queeny ty půjdeš rovnou k nám, to je úplně jasný, takže noví kolonisté, super. Tak. A kde je ten, ten náš novej? Kde je ten novej? Je to Nobu, že jo? Seš to ty? Jo, seš to ty Nobu. Nádhera, nový člověk do naší kolonie. Teď se nám to konečně už začíná trošičku nějakým si způsobem dařit. Máme tady hromadu nových lidí. Queenie je v pohodě, ale ty by si mohla jít radši sem, ty jo. Já se bojím, že Baker bude trošičku agresivní, takže Queenie mohla by si radši trošičku přemístit se. Ale OK, jako necháme tě být. Tak, a Nelson, ty si vlíkneš tady toho tritla, trotlika. Tak, si kniho. ho. Si ho a... O, oh, máme tady zbraň, takže co ty? Revi, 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 revy, vem si tady krásně, equip. Tak a... Ne, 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 kam tu neseš, teď to nesprávně, pane bože. Ha. A děra, kde je děra? Kde je děra? Grandpa, grandpa Gr tady, Manuš, jo. Tak si vezme ještě tady krásný, tenhle ten, co to je? Personal Shield 41% a je normální kvality, takže fajn. A helmičku by si mohl vzít ještě, jelikož si dělá máš nějakou palicu, takže bychom tě mohli ztratit a to nechceme. To rozhodně nechceme. Tak, super, vypadá to dobře. Wow, co to je? Jo, elektřina naskočila. Elektřina naskočila, to je docela zajímavá věc. A no, zase spadla, super. Super. Tady se staví? Jo. Ještě 300 kusů železa. Tak, co teď? Mortars? OK, dáme dělat mortary. Konečně nás tady dost na to, abychom mohli něco začít zkoušet. Už tady máme kolik lidí? Máme tady teď šest kolonistů, z toho ještě 7-8. Měli bychom jich mít 8 bychom jich měli mít. Když se nám je podaří rekrutovat, což doufám, že podaří. A Nobu už je náš. Super, no, je náš. No, je náš. To je fajn, takže teď máme 7. 7, krásně, super. Nádhera, fajn, super, takhle by to mělo vypadat, a ještě Queenie, počkat, Queenie, ta co má 50%, tak tam zjist, zůstala díl než Nobu, a Nobu, ten pirát, počkej, to není ten pirát, že jo, nebo jo, ona je ta pirátka, já nevím, wow, teď si nejsem úplně jistý, to je jedno, to je úplně jedno, tak, ta elektřina stále, stále je jakože ještě docela dost na nic, musíme rychle dodělat na ten generátor, a asi sem ještě dáme pak další solární panely. Možná jich sem dáme daleko víc, protože uh, uh, potřebujeme tu energii mít někde u sebe prostě. Musíme ji získávat uh, z nějakých dostupných zdrojů a takhle chodit, stavit furt jeden generátor, protože ho někdo rozbije přes půl mapy, to není úplně ekonomicky výhodné. Takže asi bohužel. Ale necháme si je tam a další asi programovat už nebudeme. Možná někde by blízko. Hm, Tady ten, ten je docela blízko. Ten by se dal využít pokud bychom to nějakým způsobem stihli. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíme všechno je možné. Tak. Všechno, všechno je možné. Teď jsem si ještě uvědomil, jak jsme se v minulém díle nebo před minulém díle bavili o tom, že bychom udělali velkou chodbu. Udělali bychom velkou chodbu a dali jsme tam ty kameny, aby je to zpomalovalo. Teď jsem si uvědomil, že to není zrovna úplně ideální nápad a že tenhle design toho vchodu je docela lepší. Jakože Bohužel je to nespomalý, ale zase, pokud můžete vidět, přišli na nás teď tři lidi, co měli ostřelovací pušky. Což je tady jako docela problém, protože ostřelovací puška všeobecně dokáže dostřelit dál než taret. Tím pádem oni by nám postupně mohli ničit Tarety. a to samozřejmě by byl problém, protože ty tarety by po nich nemohli střílet. Tím pádem by nám je všechny zničili, pak by zničili nás a byl by to problém, jakože fakt hodně velký problém. Tak, tady už se nám to docela kope, už jsme docela hluboko, to se mi líbí, konečně to vypadá, že se v té kolonii něco děje, že ta kolonie pracuje, to je fakt úžasný. Tak, a baterie, hmm, baterie, tyjo, koukejte, jak, koukejte, jak nehorázně rychle to klesá, ať už je den, rychle, den, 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 what, solar flare, vážně, jako vážně, no nádhera, den prostě nemůže být lepší. Tak, už to bude dostavené. 258, ještě asi 142 kusů železa. A ta televize, co dělat tady? Instal. dáme ji sem. Dáme ji někam sem, musím se nemůžeme koukat. OK, dáme ji sem, a tady budou pak dvě křesla. Někdy v blízké době, nebo tři možná, v blízké nebo delší době tam prostě dáme křesla a budou se na nich mohli hezky válet čunky, vzít si pivo prostě. Taková ideální kolonie, prostě, já myslím, že super. Tak, můžeme sem dát ten stůl na pivo, když jsme u toho. Takhle. Hohoho, takový krásný bar tady z toho budeme mít. Nádhera. Fajn, to bude super. <coughs> tak. Tak to už to bude? co to tady jako zase je? Ať prší. Jestli mi to ten oheň zase zničí, tak se z toho asi zblázním. A pak už to tady teda stavit asi nebudeme, no, protože tohle to je vážně asi moc daleko už to už je fakt hodně daleko. No a ono to vypadá, že ten oheň se fakt rozšíří sem až. To je ta horší zpráva. No super. A prší, nádhera. Tak tady to je super event. To se nám povedlo teď. Tohle se vážně povedlo. A tady je Compacted Steel, nádhera. No každopádně, jsme skoro u 30 minut, u, 30 minut. Tím pádem jsme už 4 minuty přestřelili já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Znova, omluvte moje chraploch, chraplochtání, protože mě furt ten krk ještě bolí, ale chtěl jsem pro vás natočit tenhle ten díl, abyste se měli na co koukat. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud nemáte like na mé facebookové stránce, tak dejte taky like. Dole je v popisku odkaz. Pokud nemáte odběr, tak zanechte samozřejmě odběr, anebo sdílejte video. Mě to udělá ohromnou radost. Budu se na vás těšit zase příštím díle. Pijte hodně vody, abyste nám neuskli a mějte se krásně. Ciao, ciao.